Tak do dnešního dílu jsme si pozvali Lukáše Haverlanta, kterýho známe jako autora článků na Zdrojáku a vlastního blogu Programio.cz, kde jsou samý super články. Určitě doporučujeme k proskenování a je to docela těžká četba. Některý jsou spíš na dvojitý přečtení. Tak Lukáši, můžeš nám něco o sobě říct, jak ses vlastně začal tímhle s tím živit? Nebo proč jsi začal psát články na Programio? Proč jsem začal psát články? Dobře, tak já se představím teda, já se jmenuji Lukáš Haverlant a teda aktuálně teda pracuji ve firmě Internet Billboard a tam už teda pracuji 2 roky. Původně jsem teda studoval informatiku v Olomouci, tak jsem se teda dostal k programování a potom jsem teda nastoupil do té firmy Internet Billboard. Jak jsem se dostal k psaní článku? Já jsem vlastně psal tak nějak víceméně, co jsem dostal počítač. Takže už někdy před 10 lety nebo před 15 lety jsem začal psát tehdy ještě nějaké povídky a potom jsem začal psát vlastně web o matematice, takže já jsem ještě autor webu matematika.cz. No a blog, já jsem vlastně vždycky psal blog, začal jsem nějakým osobním blogem na tehdy blog.cz, a kde jsem psal nějaké blbosti, že jo, klasika. Blogísek. Měl jsem svůj blogísek, ano, ze života, kde jsem psal o tom, jak jsem jedl nějaké párky ze sýrem a vůbec mi nechutnaly, klasika blbosti. A tam jsem vlastně napsal nějaký první článek o matematice, tehdy geometrické funkce. A to se nějak začalo lidem líbit, to rázem mělo jako 100 návštěv denně, což je řádově víc, než co měli všechny ostatní články, že jo. Tak jsem v tom pokračoval. Tím vznikl vlastně web o té matematice a ve chvíli, kdy jsem začal nějak víc rozumět tehdy HTML ještě, tak jsem založil nějaký svůj první blog o HTML a nějakých takových teoretických věcech. No a ve chvíli vlastně, kdy jsem nastoupil už teda po škole do firmy Internet Billboard, tak tam jsme začali řešit hromadu zajímavých věcí a protože jsem teda vždycky něco psal, tak jsem zase začal psát. Já jsem se vlastně na to těšil, že zase budu moct zase začít něco psát, protože jsem předtím několik let dlouho nic nepsal. Tak díky za psaní. To, já jsem ty články četl, nebo velkou část z nich a přijdou mi hodně zajímavý. No. A to je téma vlastně dnešního kafemlinku. A to je vlastně téma na to, jakým způsobem se změnilo přístup k databázím, jakým způsobem se pracuje s daty. Vždycky dřív to bylo vlastně tak, že všichni měli jednu velkou databázi na nějakým super výkonným serveru, kam prostě to všechno zapisovali a pracovali s tím. A my třeba u nás jsme začali prostě vnímat, že tohle to už jako není ta správná cesta. Těch důvodů je víc. My třeba u nás, že používáme PostgreSQL, takže tam jsme dávali všechno. A protože na těch produkčních serverech vždycky na těch discích zbývalo spoustu místa, které jako bylo nevyužitý, ale kde jsme samozřejmě nemohli dávat velkou zátěž, tak jsme třeba přílohy dávali na produkční databáze, dokonce do té samé databáze. Nicméně dneska, když jsme přešli do cloudu, tak se nám to začíná jakoby být problém, protože máme SSD disky, máme nějakým způsobem hodně replikované ty databáze. A vlastně jsme přišli na to, že je potřeba změnit to, jakým způsobem pracujeme s těma datama. To znamená rozdělovat ty data podle typu, jaký jsou, a vlastně se snažit optimalizovat tu práci s tím. A těch důvodů bylo samozřejmě ta cena, další důvod je samozřejmě latence, protože dřív, když má člověk jednu databázi s diskama na lokále, tak tam je ta latence na nějakou operaci diskovou třeba 20 nanosekund nebo něco takového. Nicméně, když se prostě člověk přesune do toho cloudu, tak tam vlastně třeba uložení je z aplikačního serveru, jde na databázový server, ten provede nějakou operaci, která se uloží do diskového pole, který je síťový, kde je většinou replika ještě potvrzení zápisu na další diskový pole, na dva servery, a vlastně celá ta operace trvá nějakou dobu. A dneska mezi dvouma serverama je vlastně ping 0,5 milisekundy, takže jedna operace, která dřív trvala 20 nanosekund, tak dneska trvá 2 milisekundy, což je řádově něco mnohem pomalejšího. A to byl vlastně další důvod, proč jsme my potřebovali změnu. A pak je jako další, a to je, tomu říkáme, nebo dalo by se říct offline first, že vlastně máme klienty, a to je taková jedna velká jakoby distribuovaná databáze. Máme klienty, kteří potřebují pracovat offline, potřebují prostě pracovat třeba typický pokladny, vyskladují doklady, a samozřejmě může se jim stát, že vypadne internet, takže nebudou posílat Babišovi jeho data, a musí vlastně změnit ten způsob toho, jakým se pracuje. A to jsem docela, když jsem četl ty tvoje články, tak mi přijde, že to, co my na to se díváme z určitého pohledu, tak vy máte vlastně ten samý problém, ale z jiného pohledu. Pověz nám o tom, jakým způsobem jste to dělali, jak to děláte dneska.
Jo, tak my jsme teda kdysi, jo, pořád ještě máme, protože ten systém je pořád ještě v provozu, teď se ho snažíme nahradit právě tou novou verzi, kterou jsme začali dělat před 2 lety. A ten starý přístup je teda v podstatě něco podobného, co si říkám. Používáme InfoBright databázy, do které... Já neznám InfoBright. To je nějaká SQL databáze, to tam nějak vychází z MySQL. Je takové. No, v zásadě je to SQL databáze, no a do ní se prostě rvou všechna data, klasika. Jo, takže když nastane, když tam my teda děláme reklamní systémy, takže na správu reklamy, takže máš, chceš prostě, jsi třeba INS.cz, máš nějaký svou vlastní kampaň, kterou tam chceš jako nasadit, no a dokonce nějaké statistiky třeba, kolik ten banner udělal impresi, kolik kliků a tak dále, tak tyhle ty věci jdou všechno do InfoBright, nakonec tam skončí. No a skončí tam teda hromada věcí, jo, takže to je databáze, která má nějakých 100 miliard záznamů, není to úplně malé, a ta data tam jsou všechno. No samozřejmě potom jsou s tím problémy, že je to pomalé, vlastně to není optimalizované ani na zápis, ani na čtení. Takže potom, když nad tím děláme hromady joinu, tak už je to pomalé. No, to byl vlastně ten důvod, tohle byl vlastně ten důvod, proč jsme přišli na ten CQRS, co řešíme teď, to znamená nějaký event sourcing a CQRS. Tak rozveď. Proč dáš zkratky? Jo. Ještě možná se zastavím té databáze stávající role, čím to máte aspoň shardovaný, nebo je to opravdu jedna velká kupa, všecko to jede? Stačí nám tomu nějaký jeden silný server naštěstí, ale moc jako, právě my s tím moc spokojení nejsme, moc to neumíme dobře škálovat, takže jsme asi rádi, že nám ten jeden server stačí. Ono by to nějak jako mělo jít, protože ta InfoBright pro to má podporu, ale zatím jsme mohli škálovat vertikálně, takže nám to stačilo, to je vždycky jednodušší a levnější škálovat vertikálně než horizontálně, takže zatím máme jenom jedno a stačí to. Ale chtěli jsme něco daleko pružnějšího, proto jsme teda začali celý ten koloběh věcí. No a přišli jsme teda na to CQRS, takže CQRS a Event Sourcing. Celé je to teda o tom, že si ukládáme nějaké události, neukládáme si vlastně výsledné stavy, ukládáme si prostě jenom vždycky nějaké ty dílčí změny. Když někdo přejmenuje kampaň, tak máme prostě nějakou event, nějakou událost. No tak tady ten uživatel přejmenoval tuhle tu kampaň. Když ji přejmenuje 10x, tak tady tuhle tu věc tam máme 10x. Jo, takže máme vlastně v té naší jedné hlavní databázi máme jenom seznam nebo stream tady těch eventů, nic jiného tam jako není. No tady tyhle ty eventy, tyhle ty události čtou nějaké aplikace, kterým říkáme ViewBuilder, což je jednoduchá aplikace, která psána v Node.js obyčejně. A vlastně všechno máme v Node.js plus pár nějakých věcí, které musíme mít, tak máme v Javě, což jsou právě ty věci kolem Kafky a tak. Právě připravujeme, chtěli bychom udělat jeden díl Java versus JavaScript, tomu Node.js, ale ještě na ní sbíráme munici. No, já jsem pro Node.js, nebo JavaScript. Já taky. No, Java to je takové divné, ale funguje to, má to své díly. OK, a vlastně tady tyhle ty viewbuildery, tyhle ty aplikace jenom čtou ty události a vytvářejí vlastně nějaké snapshoty nebo něco, čemu my říkáme viewčka, z kterých potom čtou zase nějaké aplikace, které to potřebují. No dobré na tom je, že můžeme mít 20 různých viewbuilderů, které vytvoří 20 různých pohledů na ta data. Takže potom, když máme třeba nějakou administraci, která potřebuje seznam kampaní běžících, tak tam už jde jenom jednoduchý dotaz, typicky teda do Mongo. Používáme Mongo. Takže v Mongo máme prostě nějakou cache nebo nějaké view, jak to teda nazvat, kde už jsou nějaká předpřipravená data a ta data jsou připravená pro čtení. Takže máme tím pádem důsledně oddělené to, kam zapisujeme, což je v podstatě tomu říkáme teda event store, což je ta databáze, kde jsou jenom ty události. To je jasně jediné místo, kde se standardně zapisuje a pak už se čte z tady těch předpracovaných viewček. No, to byla vlastně ta jedna ze zásadních výhod, protože když jsme měli InfoBright, kde jsme měli víceméně všechno, tak jako do té databáze souběžně hromada věcí psala a jiná hromada věcí z toho četla. No, takže to bylo náročné vlastně a nebylo to optimalizované ani pro zápis, ani pro čtení. Zatímco tady, když máme ten event store, tak ten je optimalizovaný pro zápis, prostě jenom pušneme nějaké nové eventy, že nové události a nic neřešíme. Zatímco no, ta výčka, ano, a zatímco výčka máme optimalizovaná pro čtení. To je vlastně celý princip. Tam se v tom článku psal ještě, že výhoda je, že když potom se vám změní potřeby a potřebuješ nový view, tak ho prostě jenom jakoby nadizajnuješ a necháš tam prohnat vlastně celou tu sadu těch zdrojových eventů a máš vlastně reálný, úplně jiný pohled na ty data, ale na základě prostě reálných dat z té minulosti. Mm-hmm. Ale ještě mě řekni, jako škáluje to ve smyslu, když budu mít 10letou historii s tím vaším jako
inflow, kde máte prostě 100 tisíce jako eventů a nevím, za minutu nebo kolik toho řešíte, tak to prostě ta eventová řada prostě strašně nakyne. A potřebuješ potom, tu historii? To se právě chci zeptat, jestli to je jenom čistě na to, že pak si přehrajete třeba poslední jenom 3 měsíce, protože vás nic staršího nezajímá, nebo jakým způsobem se řeší ta historie, jestli... Asi přehrát jenom 3 měsíce stará data jakoby nejde, protože tam jsou třeba události, které jsou, jako, že se vytvořil nový zákazník. A toho zákazníka bude mít třeba, jako, doufáme, i za 10 let. A takže když potom budeme chtít jako nějaké vědět něco o tom zákazníkovi, tak musíme nějak jakoby instancovat toho zákazníka, to znamená, že musíme přečíst všechny události. Když byl založený před 10 lety, tak to znamená všech 10 let. A události za celý 10 let. Na druhou stranu překopírovat terabyte, jako to není tak strašný. Jo. Já jenom možná třeba ještě trošku z jinou soudkou podobným způsobem funguje Bitcoin. Já nevím, jestli jste toho trošku jako studovali. Bitcoin je vlastně, funguje tím způsobem, že to je účetní kniha od začátku historie. Jo? To znamená, každá ta operace, kterou vy provedete, někomu zaplatíte, tak se tam prostě zapíše. Jo? Bitcoin je vlastně relativně jednoduchá distribuovaná databáze, kde všichni, která není ani jako klastrovaná nebo partitionována, tam všichni mají všechno v podstatě. A jsou tam ty databázové systémy, které se jako mezi sebou kopírují ty data, je tam nějaká volba toho, co je jako správná ta hodnota, ale to není důležitý. Prostě tam se kopírují data a je to právě ta historie. A v tuhle chvíli za celou historii Bitcoinu to má 30 GB. Jo. Což na druhou stranu na tom databázovém systému není tolik. Takže třeba když tam dáte operaci, tak oni prostě jedou a oni se zjistí, hele, tady to je operace z XY, tak skočí vlastně na tu, oni tam nějaký index těch peněženek, takže jakoby na ní skočí, ale v podstatě jedou od začátku do konce. Mě to docela překvapilo u toho Bitcoinu, že to je opravdu jako multimaster a že prostě oni dneska mají třeba 2 operace za vteřinu. Já nevím, jak budu dělat 10 000 operací za vteřinu, nebo 100 000 operací, 1 000 000 operací, což možná bude jednou. Jako. No, se to hlavně teď řeší, jako jestli ta technologie na ní neodstřel, jo? Nevím, jestli spostřehl ten... Postřehl jsem ho, ale to je jako podle mě jenom... spíš politický rozhodnutí, protože ta technologie, jo, tam je nějaká tam, že jo, jak je to distribuovaná databáze, tak oni v podstatě mají nějaký jakoby 10-minutový okna, kde něco jako podepisují ty jednotlivé blockchainy, jo. A to je jako, tak se prostě to nastaví, aby to bylo jinak. Musí se oni dohodnout všichni, ale jakoby principiálně v tom jako chyba není, jo. Tam je to jako, jsou tam samozřejmě určitý jakoby rozhodnutí, ale to je prostě parametrama, jako. Uděláš parametry a nastavíš jiný a bude to fungovat. Takže já si jako myslím, že spíš jde o to, že kdyby ty jednotliví členové nechtěli tu změnu, tak samozřejmě to může zabít Bitcoin. Mm. Ale v tom systému ten je relativně jako ty myšlenky jednoduchý a na tom se jakoby nic ne, podle mě neskazí. Ale jde o to, co se jako já toho bojím je, že to je prostě tam všechny ty uzly primární, musíš vždycky každých těch 10 minut v podstatě přijmout všechny ty operace. Jako. A tam teda řeší konzistenci tím způsobem, že když tam zapíšeš ty data, tak potvrzení máš do 10 minut. A když tam nejsou, tak to máš poslat znova tu operaci. Jako. Takhle oni řeší v podstatě jako konzistenci. Což možná se ještě narážíme na vlastně na CAP teorem. To je, že si člověk... Počkej, teď skáčem strašně. Jo. Ještě jsme neodpověděli na to, jak je to teda s tou historií. Jako, jo, já jsem pokud je příliš dlouhá. Takhle, my tam jednak teď ukládáme jenom nějaké doménové události, takže když jako zase, když nastavíte imprese a kliky, kterých jako je hodně, to jsou nějaké stovky, tisíce událostí za sekundu, tak tohle to není z našeho pohledu doménová událost, jenom když uživatel třeba typicky jde do administrace a třeba změní ten název kampaně, vytvoří novou kampaň, ale typicky když něco nakliká, nebo když někdo použije naše externí API, public API prostě, když někdo použije. Jo, takže to nejsou stovky událostí za sekundu, jo, to není ani jedna, to je jako jedna událost jako za půl hodiny, ani to nemožná. Takže my teď v tom investoru máme třeba nějakých 200 000 událostí a když tím pádem chceme vystavit nějaké úplně nové výčko nebo přeskládat, tak to prostě je za pár minut. Takže tohleto ještě jako není pro nás problém, který bychom museli řešit. A pokud bychom ho měli řešit, tak jak mi teda vyšel článek na zdrojáku, tak někdo tam odkazoval nějaký krásný článek, kde už to teda někdo řešil, ten problém, a řešil to vlastně tak, že měl něco jako snapshot události. Takže třeba jednou za měsíc nebo jednou za nějaký čas se prostě přehrajou události pro nějakou tu entitu, třeba pro toho zákazníka, a teď se uloží do té události se uloží ten aktuální stav té dané entity. A tím pádem ty jsi potom schopný, nemusíš učtít všechny ty události, přečtit jenom tu poslední a máš ten aktuální stav entity, takže tím se to dá zredukovat. A nebo my jsme chtěli dělat ještě něco trochu podobného, protože ještě když jsme s tím začínali, tak jsme jako nevěděli a byly tam nějaké takové mouchy, tak tam mám v tom event storu strašně moc zbytečných událostí.
tak jsme uvažovali, jestli některé nějakým způsobem jako nevyházet trošku. Protože když někdo přejmenuje stokrát kampaň, tak prostě stačí si pamatovat to poslední. Ale to je v zásadě ten snapshotting tady tohohle. No. Mně třeba přijde, že u vás by se to dalo rozdělit na dva typy operací, že jo? Na ty view, v podstatě, když se udělá ta návštěva té reklamy a tam mě v podstatě to rok stará reklama nebo pět let stará reklama nezajímá. A potom ty ostatní události, zákazníci a kampaně, všechny tyhle věci, to má rychle prostě mít dvě fronty. A ta jedna roste obrovským způsobem, ale historie mě nezajímá, nebo aspoň pro archivaci mě zajímá, ale jinak mě nezajímá. A pak ty ostatní udělat jako replay od začátku. No, ale to bude prostě 30 giga, jako skopírovat 30 giga, kde nad tím aplikuješ jednoduchý filtr, jako MapReduce, tak je to relativně triviální. Jako. No, my to tak přesně máme. Takže rozdělen takhle na ty dvě části. Jo, no máme ty doménové události, které ty hážeme tam do Monga, a potom máme ty věci jako ty imprese a tak, a ty právě tečou tou kavkou a tady těmhle věc máš někam do druidu, čím už jdeme později. Tam ale trošku nevýhodu, co jsi zmiňoval, je, že ten feedback jako není úplně rychlej, že jo? Ty zapíšeš eventu do té fronty a teoreticky pokud já jako zákazník nebo uživatel toho systému vložím novýho zákazníka, a udělal bych prostě rychleji refresh stránky a on si to vlastně načetl aktuální stav z toho Monga, tak já ho tam nemusím vidět, což je potom z uživatelského hlediska jako dost nepříjemný, nebo jako to plno lidem jako nevysvětlíš, jak jste přistoupili tady k tomuhle. Nebo je to prostě fakt, se kterým zatím žijete? Takhle no, to s tím nejde moc dělat, prostě ten systém je eventual consistency, což teda znamená, že jako jednou teda v tom výčku budou teda správně, ale v ten daný okamžik prostě může být zastaralá a ti klienti, kteří s tím naším systémem pracují, nebo i ti lidi, no programátoři, no vývojáři, kteří používají naše API, to prostě musí vědět. Takže se s tím nedá nic moc dělat, my se můžeme snažit, aby ta latence nebyla velká. Kolik už máte? Se snažíme. Cože? Kolik teď máte tu latenci? Ono to záleží jak dej, podle toho kolik, jestli se jako vyprodukuje na... jako jsou komandy jako jednoduché, přejmenuji kampaň. Když jsem tady zmínil stokrát, tak to je jako jednoduchý komand, který vyprodukuje. Jak dlouho to trvá? Jako jednu událost. 10 milisekund, 100, vteřina? To spíš třeba to vteřina. My jsme to nějak jako extra moc neoptimalizovali, protože to zase jako není úplně reálný problém. On typický uživatel, co používá prostě tu naši aplikaci, tak jako on nedělá, že by přejmenoval kampaň a refreshl stránku, že by vám ukázal, jak to nefunguje. To prostě není use case, který by produkoval hromadu nějakých v nějaké naší díře. Jo. Takže ten klient bude něco jako single page application, takže on ten JavaScript v podstatě tomu uživateli ukáže toho zákazníka, i když ještě nemá konfirmaci. To je reaktivní programování, že člověk vlastně ukáže ty údaje člověku, dalo tomu uživateli, pošle to na server. A to je taky opožděný, už jenom to, než ten klient pošle, než se mu to podaří protlačit. A pak, že ten server, takže ono to pak přidá. No. A jak to, se potom kompenzují ty chyby? Jako rychle, kdy ten server řekne, já jsem se s tím neporadil, nebo prostě vypadla sítě, vůbec to jako nedorazí. Tak co potom z toho klienta, jak se pak revertuje? No, on to musí zkusit znova, anebo prostě si revertne to rozhraní. Jo. Tam záleží potom, co tam je za tu komponentu, která to posílá, která jako dělá tu práci s těma datama. Jo. My teda máme tu single page appku napsanou v Angularu. Já vím, no. Angular je dobré. Já jsem se v tom článku omlouval Danovi zrovna, že teda máme to v Angularu, bohužel. Tam teda máme ten princip nějaký optimistic UI, takže prostě očekáváme, že pokud prostě uživatel pošle nějaký ten command, nějaký jak jsem pošla něco na server, takže to prostě dopadne dobře. On ten předpoklad je správný, prostě obyčejně 99,99% komandu prostě skončí dobře. No a když neskončí dobře, tak se to prostě vrátí do toho výčka, do té naší administrace a ta s tím musí něco udělat. No, tak jak když... Většinou to zahodí. No, to je taky řešení těch chyb, ale na druhou stranu, ono v tom command světě, jak bude těch příkazů, co může selhat? Může selhat přijetí toho příkazu, jo? To znamená, tak ho poslat znova, ale ve chvíli, kdy to jsou opravdu ty komandy, tak většinou jako nemá co selhat, jo, prostě, jo, tam to jsou patche, to není o tom nastavení, jo, typicky stav skladu, teď je stav skladu 3 a teď je 4, ne, to je tak, snižuju stav skladu o jedničku, samozřejmě ve chvíli, kdy mám zakázaný stav do minusu, tak potom, když se dostanu nulu, tak je to ta chyba taková jako trvalá, jo, ale to se většinou v těch případech dělá to, že se to stejně umoží a jenom se prostě vygeneruje nějaká událost, někam prostě chyba, dostali jsme se do minusu a někdo třeba na to musí zareagovat, protože ve skutečnosti se jako většinou nestaneš do minusu, jako v realitě, jo. My to máme nějaké nejkritičtější věci, tam teda máme nějaké to undo, že jako ukážeme uživateli, no tak tohle vaše akce se teda nepovedla, zkuste to znova nebo něco takového.
a občas to jenom zahodíme, no, když to je něco nekritického. Většinou to bývá tak, že ten programátor udělá chybu a zahodí to. A obecně se teda vlastně snažíme odesílat komandy, které jako projdou, takže se snažíme co nejvíc věci zvalidovat už na tom klientovi, aby se to nedělo. Aby, když už jednou odešleme ten komand, tak vlastně, aby i na tom backendu prošel. Takže v zásadě víceméně platí, že pokud komand běží, pokud zrovna nespadl, tak ten komand prostě projde. A zatím to vychází. Mám poslat nova. Tohle to mě jakoby zajímavý, opravdu, jak se to ty komandy vlastně z toho udělského rozhraní protahují až vlastně někam do databáze a funguje to stejně. To je hrozně zajímavý téma. No. Asi u tohohle z toho patternu tam je důležitý, aby všechny ty události skončily jakoby v jedné frontě, že jo? Kdybych měl třeba, jakoby, jak říkal, když mám klienty, že jo, tak tam se neodehrává moc událostí, tam ta historie tolik nekyne, ale když by byly imprese, jestli je vhodný to míchat jakoby do jednoho kanálu, který pak je v podstatě strašně zahlcený těma impresama a ty klienti tam prostě jakoby jsou daleko řídčím způsobem, nebo je lepší mít fronty dvě, dělit to, nebo mít to odděleně, ty imprese třeba a ty zákazníky bokem. Tak v tomto případě asi jo. Ale pak zase, když jsou tam nějaký vzájemné závislosti, že jo, tak pak může být jako race, že jako imprese se odkazuje, nebo zákazník se odkazuje na něco, co tam ještě čeká ve frontě na zpracování a podobné záležitosti. To je, že distribuovaný systém má jenom dva problémy. Druhý je zaručení jednoho doručení, pak je správný pořadí a pak je zaručení správného doručení, teda zaručení jenom jednou, jako. To si úplně celý poplet. Distribuovaný systém mají dva problémy. Doručení jenom jednou, správný pořadí a doručení jenom jednou. Ano, přesně tak. Takže víceméně jako taky jsem ten tweet četl. Takže k tomu jde přistoupit prostě různýma způsobama, není to tam jako jasně, ne, záleží na tom podle toho use case v podstatě, jestli jednu frontu preferovat nebo dvě. No my na to vyloženě používáme dvě naprosto různé technologie, mm-hmm. protože vlastně ty události, ty tlačíme přes systém přes ZeroMQ a nakonec skončí v Bongu nějaké kolekce, zatímco teda ty imprese, ty události těch impresí, tak na to používáme Kafku. Takže to jsou dva vyloženě technologické odlišné světy pro nás. Jasně. Teda spolu nějak nesouvisí. No to pak asi narazíme v druhém díle, tohle jsme chtěli věnovat úplně jako na separátní povídání. Tak tím se ještě vrátíme. No. Tak, teď ten CAP teorem. Možná trošku teoreticky vlastně, proč se ten CQRS jako řeší. Pověz něco, jestli si čet o tom, odkazoval si článek na to k sebe, tak nevíš, který. Na CAP teorem? Na CAP teorem a na jeho řešení v dnešní době. Jako. Na jeho řešení v dnešní době. No tak on to vyřeší vždycky tak jako trochu, že jo. A tam asi, že CAP je, že si člověk může vybrat, že to je CAP, znamená konzistenci, availability a partitioning. To znamená konzistenci, dostupnost a jak se to říká, že to funguje, když ta systému nefunguje, no. Tak. Takže to a tak, můžeš si vybrat vždycky jenom dva, že jo. A nemůžeš, takže můžeš mít konzistenci a availability, ale nemůžeš mít jako tu distribuci. A tímhle tím se vlastně řeší to, že se rozdělí to čtení a zápis. Mm. Že vlastně může člověk mít jakoby od všeho trochu a tím pádem vlastně to funguje. Tak tím se v podstatě jakoby ta teorie toho CAP teoremu, že vlastně můžou být tam dvě, vlastně jako překročí a ten problém potom už není. Jako. A plus teda samozřejmě to, že potom mám jeden systém optimalizovaný pro zápis a jeden pro čtení, čímž pádem vlastně to potom je docela rychlý. Jako. Jo, typicky je to rychle, ale to složitější na programování. Jako pořád je jednodušší mít tu jednu velkou databázi, kde má nějakou všechno. Asi tak pořád. A to se vlastně na druhou stranu jedním z důvodů, proč jsme teda šli do toho CQRS a do toho event sourcingu, bylo, že už to začalo být složité, ta jedna velká databáze. Hmm. Protože ty jsi měl jako, ona byla navržena s nějakými předpoklady a ty předpoklady se třeba jako časem změnily. Byla potřeba naprogramovat feature, s kterou se vůbec nepočítalo, nebo dokonce se počítalo, že tohle se nikdy nestane a takovéhle tyhle ty věci, že jo? A teď s tím naším přístupem je to daleko pružnější, právě protože si můžeš, máš jenom ty zdrojová data, ty události a ta víčka si můžeš vybudovat, jaká chceš. Takže když tě zrovna nevyhovuje model kampaní, jaký tam někde máme v jednom víčku, tak si prostě poskládáš někde jinde úplně nějaký jiný view. Což má jasné výhody. Jo. A nemusíš znát asi celý zbytek systému, jenom protože chceš udělat nějakou jednu feature, prostě potřebuješ znát, co ty události. A ty zdrojový eventy, ty vám teda končí v ZeroMQ a tam je i ta celá historie v tom, nebo proto máte něco jiného?
My Zero MQ používáme čistě jenom tu propagaci. No. Když to chceme dostat z jedné aplikace do druhé, tak používáme Zero MQ, ale jinak nám to končí v Mongu. Takže v Mongu máme prostě tu kolekci. Jo. Takže ve chvíli, kdy to chcete přehrát jakoby znova, tak se čte z toho Monga a znova se to publikuje přes to Zero MQ. Myslím, že tak hned, když to chceš přečíst ty eventy, které jsou v Unstore, tak se prostě jenom dá data z Demonga. Jo. To už najde zase přes Zero MQ. Přes Zero MQ jdou jenom ty aktuální, vlastně ty nové eventy. Jo. Takže typicky, když startuje třeba nějaký ten builder, který dejme tomu den nejel, tak on si vlastně všechny eventy nejdřív nahraje vlastně ze storu, ze toho našeho event storu, a potom ty nové eventy prostě už dotahuje ze Zero MQ. Přičemž tam s tím máme ještě dost problémů, protože jsme nepoužili nějaké hotové řešení a vlastně celé jsme to komplet programovali sami, tak tam je jako hromada nějakých synchronizačních jako věcí, které jako člověk jako měl vyřešit. Že během toho, kdy zpracováváš ty eventy ze storu, tak už ti chodí něco přes tu Zero MQ a hromada takovýhle věcí, jako, takže je dobré. Musí řešit, abys něco nepřeskočil, abys něco zpracoval. Dva problémy v distribuovaných systémech. Ano. A s tím máme víceméně teda problémy, ještě dnes občas tam najde nějaký malý bažíček, jakože se něco úplně nepovedlo a co to je? Přeskočili. Není špatný, když za něco zaplatíš dvakrát, ale když to nemě. Tak jo, já myslím, že chtěli jsme to zvládnout za půl hodiny, ten díl, takže jestli není něco důležitého, tak bych to ukončil a v příštím díle si dáme něco techničtějšího o kafce, o Sonze. A o těchto chuťovkách. Dobrá. Takže Lukáši, díky. Díky za pozvání. Čau.